Tomáše Petrička. Tomáši, vítej. Dobrý den. Já jsem ještě v tom úvodu neřekl jméno té hory, ale rád bych ti přečet, co jsem si o ní vygooglil. Jestli třeba taky jsi dělal rešerši, kam polezeš. Killer Mountain má přezdívku, teda v češtině Hora zabiják, kvůli množství životů, které si v průběhu let vyžádala. Dle serveru Wikipedie je to 83 obětí. A podle serveru Summit Post je to dokonce druhý nejobtížnější vrchol po obávané K2. Ještě jeden děsivý údaj. Před rokem 1990 bylo procento horolezců, kteří se z vrcholu nevrátili na hrozivé úrovni 77%. To znamená, ti, co dosáhli summit, tak většinou se nevrátili. Takže proč Nanga Parbat a proč takovýhle obtížný kopec? Nanga Parbat jsme si vybrali s Marou Holečkem, s kterým tam vlastně odcestují už zítra. Jsme si vybrali proto, protože to byl, je to hora, kde bylo psané dějiny horolezectví. A my jsme si už asi před 2 lety řekli, že bychom to chtěli zkusit. On, Mára, už tam jednou byl, jednou už tam se pokoušel o vylezení. A ví, že tam je ta možnost, že tam je v té stěně varianta. A takže jsme se rozhodli, že tam prostě pojedeme. Jsi zmínil varianta ve stěně, to je důležitá vlastně informace. Ten výstup by měl být prvovýstupem, tudíž vy se snažíte ten vrchol dosáhnout cestou, kterou ještě nikdo nikdy před váma nevylezl. A mě napadá, je pro tebe jako horolezce hlavní právě to vylézt něco, co ještě nebylo vylezené, novou cestu najít, objevit, anebo dosáhnout toho samotného vrcholu. Řeknu, že kdybys věděl, dobře, tahle cesta nejde, ale pojďme to zkusit teda tou už vylezenou. Co je víc? No víc určitě pro horolezce, myslím si, že pro většinu horolezců je vylézt na tu horu obtížnější cestou nebo novou cestou. Je to samozřejmě náročnější, je tam menší pravděpodobnost, že se to podaří, člověk neví, do čeho přesně jde. Je to taková objevitelská cesta a já to vnímám jednoznačně, že to je prostě to těžší a to zajímavější na tom lezení. Takže tvoje hlavní motivace teda převládá právě tady v tom objevování té nové cesty, tak proč tedy 8000? No 8000 je už potom jakoby třešnička na dortu, až pokud člověk chce dosáhnout i těch nových cest, těch nejhodnotnějších, tak si myslím, že právě tam je ten prostor největší, protože tam už v dnešní době se tak často jako prvovýstupy nepodnikají, spíše každý se snaží vylézt tou nejjednodušší cestou, ať jakoby má ten vrchol pro sponzory, pro další, pro okolí, ale v době třeba, kdy ještě lezl Josef Rakoncaj, tak tam byla doba, kdy se snažili právě lézt novýma cestama a ty staré cesty už jakoby vynechávali a dnes se ta doba zase vrací zpátky a leze se víceméně těma klasikama. Ty teda preferuješ volbu nových cest, nějaké nové vlastně výzvy, lezete alpským stylem, to bychom ještě mohli divákům vysvětlit, jaký je rozdíl mezi teda alpským stylem a tím, já nevím, jestli má nějaký název, ten třeba klasický expediční styl. Mm-hmm. Alpský styl je zase, jakoby, myslím si, hodnotnější styl přelezu té dané cesty, kdy vlastně nepoužíváme tábory, které jsme si předem postavili, jak je to na expedičním stylu, ale vlastně vylezeme z základního tábora, máme svůj jeden stan, který máme, jeden spacák, dva vařiče, pro případ, že by se jeden pokazil, a vlastně přijdeme do tábora, postavíme si, ráno si zbalíme a pokračujeme dál a vlastně nepoužíváme něco, něco jsme tam už předem připravili, nebo nepoužíváme fixní lana, které tam samozřejmě ani v tom prvovýstupu nejsou. Jo? V klasických cestách třeba jsou fixní lana od jiných expedic nebo od šerpů, kteří tam připravili je. Takže alpský styl, prostě hodnotnější styl a tak by to asi zhrnul. Jsou také dvě větve, když se vrátíme k tomu expedičnímu. Já jsem četl, že v nějakém ideálním dnu, v nějakém ideálním časovém okně je snad rekord, že na Mount Everest vylezlo přes 200 lidí. Tak to předpokládám, že je opravdu tak, že celá cesta je zajištěna. Jak se díváš ty na tenhle trend, že víc a víc lidí vyhledává ty vysoké hory a chce dobít prostě ty 8000? To je asi trošičku proti té tvé filozofii. Je to co bych já osobně nedělal,
ale prostě lidi na to, lidi, kteří chtějí, mají, je to jejich sen, chtějí se tam podívat a nemají jinou možnost, jak to udělat, mají dostatek peněz, protože je to samozřejmě finančně hodně náročné, tak si zaplatí agenturu, dostanou svého výzkového šerpu a tito lidé, kteří tam, jak si říkal, to číslo 200 lidí za den, tak je to samozřejmě většina jde s kyslíkem, nebo řekl bych 99%. Takže s kyslíkovým přístrojem a to je jakoby, je to bráno jako my to bereme jako doping, protože pokud dosáhneš výšky 8000 metrů s kyslíkovým přístrojem, tak je to jako by si vylezl bez kyslíku na vrchol 6000 metrů. Mm-hmm. Jo, takže je to daleko méně náročnější než prostě lezení bez kyslíku. No a mi ti lidi nevadí a je to hlavně, nebo tam, kde se to nejvíce vidí, na kterých horách, tak je to Mount Everest, kde tam je to nejvíc koncentrované, na jiných horách to tak zas až jako tak markantní není. Jsi zmínil doping, což mě přivádí na myšlenku, že jak jsem říkal, jsou ty dvě větve, vy jako vyznavači toho alpského stylu, pak je teda ten expediční styl. Přijde mi, že v poslední době vzniká ještě další taková větev, že vlastně ultraběžci a maratonci se snaží vlastně dobývat ty vrcholy v co nejrychlejším čase. Tak si říkám, jestli se třeba nedočkáme za 5-10, já nevím kolik let, toho, že budou třeba závody, jako když to přeženou v běhu na Mount Everest, a jestli tohle je taky třeba jedna z disciplín, jako, která by tě lákala jako překonávat ty rychlostní rekordy a pokořit tu horu v co nejkratším čase. Já si myslím, že to možné je, že to opravdu se toho můžeme dočkat, protože běhá se dneska na Elbrus, je to už jenom závod. Jenom, promiň, že ti to zaskáču, vstoupil jsem do toho kvůli tomu, že ty jsi zmiňoval ten doping. Takže já předpokládám, že zatím to nikdo neřeší, v jaké kondici kdo co používá, ale jestli třeba za pár let nebude se i kontrolovat, teda jestli ta výprava, která se vrátila, toho dosáhla bez nějakých dopingů a tak dále, dosáhla ten čas. No vývoj jde napřed a je možné, že se tady toho dočkáme. Samozřejmě je vidět, že už jsou prostě lidi, kteří se snaží tam udělat nějaké rychlostní rekordy. Určitě to nebude tím, že budou dělat rychlostní rekordy v těch nových prvovýstupech. To si myslím, že ne. Tam to je prostě dané cestou, kterou má jasně danou. Popřípadě má tam dokonce i podporu v některých těch místech, kde kdyby se cokoliv stalo. Někteří třeba jdou bez podpory, ale určitě je to v těch klasických nejsnažších cestách, které jsou odjištěny. A já se na to nedívám, jako, že by to bylo něco špatného, pokud ten vývoj, jak jsem říkal, vývoj jde dopředu a ta rychlost se prostě bude zvyšovat a každý kopec se bude snažit vylézt nejrychleji. A ty si říkal, že se jedná o prvovýstup, to znamená, snažíte se vylézt cestu, kterou nikdo předtím nezvládl, ale jak se tohle vlastně určuje v těch podmínkách? Sám si říkal, že se tam může to prostředí strašně změnit, spadnou laviny, kus skály se odlomí, jako je pak někdo, kdo to jako posuzuje, teda, že ano, vy jste vylezli opravdu cestu, kterou nikdo předtím ne, nebo naopak někdo řekne, ne, tohle je linie, kterou vylezl Reinhold Messner v roce 70. Jak se tohle jako posuzuje? Je to dáno tím, na těch osmičcovkách, všude, na každé hoře je mnoho cest, i v Tatrách, všude, dokonce ty cesty jsou třeba i v těsné blízkosti vedle sebe. Tam je to jasné. Na těch 8000 tím, že tam prostě prvovýstupy vznikají jen ojediněle, tam těch cest je málo a ta stěna je tak velká, že tam ty rozestupy těch cest jsou obrovské, jsou to různé třeba i varianty dvou cest může být, jo? Aby vznikla nějaká nová varianta cesty. My jsme si, nebo nemá cenu vybírat si variantu nebo linii, která je nesmyslná nebo úplně v těsné blízkosti druhé cesty. To prostě to se nedělá, nebo není to prostě cíl, ale máme tam přímo variantu, která je daleko od sousedních cest, to znamená, že nezasahuje ani do jedné. A říkám, uvidíme až na místě, třeba zjistíme, že v půlce stěny, že vypadne kus stěny před náma, než tam dojdeme a nebudeme schopni tam přelézt, tak tam až budeme řešit, co se bude dít dál. A když člověk teda dosáhne, vyleze až na ten vrchol, tak je schopen se tam vůbec užít, nebo už má spíš v hlavě to, že je potřeba se nějak včas vrátit a je tam vůbec pocit nějaké euforie? Je to rozdílné. Já, když jsem už byl na nějakých osmičcových vrchole, tak dokonce u jednoho si nejsem úplně vědom toho, ne, že jsem tam byl, já jsem tam, to vím, že jsem tam byl, ale vylezl jsem nahoru a vím, že zpětně jsem si to až uvědomil. Vím, že když jsem se potom podíval jakoby dolů, tak vždycky mám nějaký orientační smysl, vím, že tam je základní tábor, tam leží tam a já jsem se prostě díval dolů a viděl jsem dole a nebyl jsem vůbec schopný jako posoudit, kde to může být a vůbec jsem ani neřešil
okolní věci, nějaký čas. Já jsem věděl prostě, když jsem vycházel z toho posledního tábora, že můj cíl je vylez na vrchol, pokud všechno bude dobré, tak vylez na vrchol. A postupně, když člověk jde nahoru, je samozřejmě unavený, má málo kyslíku, tak potom už v té hlavě má jenom ten cíl vylez na vrchol, leze. Jakmile vyleze, tak se mu to přepne, sleza dolů. Euforie tam je určitě, je tam oslava, pokud je pěkné počasí, tak jsou tam nějaké fotky. Je to, a co je jakoby nejvíc z toho ze všeho rád, takže už nemusí stoupat dál, protože to je fakt tak náročné, že když už jde nahoru, tak je tak šťastný, že už nemusí stoupat dál a že prostě udělal to, co chtěl, že se mu to povedlo, a samozřejmě vrací se zpátky a musí být hodně opatrný, aby ta cesta dolů byla bezpečná. Nebo... Ta stěna, kterou vy se chcete vydat na Nanga Parbat, a ta se teda jmenuje Rupalská stěna, mm-hmm. a je to nejvyšší stěna na Zemi. Ano, je to nejvyšší stěna na Zemi měřena od vlastně Paty hory, mm-hmm. a je to vlastně to převýšení je 4,5 km, takže je to nejvyšší. Já když se řekne stěna, tak si představím prostě rovnou zeď. Mm-hmm. Je to opravdu o tom lezení, o tom horolezeckém výkonu, nebo je to do jisté míry pořád, já to nechci bagatelizovat, mm-hmm. ale že pořád jako jdete a ty lezecké úseky jsou jenom část, nebo opravdu jste ve stěně, která má 4 km? Nedá se říct, že to je prostě vertikální stěna, kolmá stěna, od začátku do konce to není. To bychom tam nebyli schopni spát, nebyli bychom tam schopni udělat si místo na stán, vždycky si tam vykopeme plošinku a vždycky se tam nějak vyspíme. Ale pro představu má to třeba 60, 70, někdy 80, někdy 90 stupňů. Po většinu bych řekl 60, 70, je to, když to člověk představí, tak je to tak, že když lezeme, tak víceméně pořád máme mezi sebou natažené lano, pořád se, nebo často se jistíme, a ty nejobtížnější místa jsou normálně klasické, prostě úplně lezecké, kdy co prostě 3 metry dáváme jištění, aby jsme byli schopni bezpečně ten úsek přelézt. Takže není to celou dobu kolmé, ale je to tak, že myslím si, že mnoho lidí by, jako ten člověk, kdo tady v těchto stěnách nebyl, takže by měl problém podle mě udělat jenom krok, aby vyšel nahoru. Myslíš, že bych jako nevylezl do stěny? Neříkám, že bys nevylezl, ale určitě by to dlouho trvalo. Ty jsi přinesl aspoň trochu mm-hmm. něco z vybavení, tak jestli můžeš jenom v rychlosti popsat vlastně, co tady mm-hmm. je a co tady chybí. Mm-hmm. Co všechno, vlastně předpokládám tím, že vylezete na alpský styl, tak vy si všechno musíte sebou mm-hmm. nést, takže tam je nějaká nějaký ten kalkul mezi tím, kolik toho člověk unese a kolik člověk, že asi nemůžete nést toho jištění tolik, aby si odjistili celou cestu. Je to jak jištění, tak je samozřejmě hmotnost spacáku, nebereme tam ty nejlepší spacáky, které by byly samozřejmě asi nejlepší, jenomže zase to se řeší, jestli tam je to o 200, o 300 gramů těžší, ale pokud fakt spočítáme to vybavení, které máme celkově v toho batohu, tak když budeme to přesahovat víc jak 20 kg, tak prostě v té stěně je 20 kg strašně hodně a potom přelézat nějaké těžší místa je velký problém tady s tím batohem, takže člověk si hodně musí spočítat, co vzít a co nevzít, a proto to tak i děláme. To asi nejdůležitější části tvého vybavení je cepín a mačky. Jasně, cepín ten je vlastně alfa omega celého výstupu, kdy vlastně to je naše prodloužená ruka. Ta stěna je většinou ledová, sněhová, takže prostě ten cepín je pro postup vlastně jedinečný a důležitý, a k tomu samozřejmě patří i mačky, které vlastně zabraňují sklouznutí po tom ledovém svahu a i bezpečný sestup samozřejmě. Potom tady jsou výškové boty. Mm-hmm. Výškové boty, teplé, zateplené, oni jsou takto vysoké, aby vlastně v hlubokém sněhu neměli žádný problém. Na ně se právě uchycují tyto mačky a oni mají vlastně druhou vložku vevnitř, která se dá vytáhnout, vyjmout, a člověk potom sní, většinou i spí v těch vyšších výškách, v té vložce spí a jenom potom ráno si nazuje vlastně tu vlastní botu. V tomhle předpokládám, že asi to horolezení zaznamenalo jaký výrazný posun. Myslím, že první úspěšný výstup na Nanga Parbat byl někdy v roce 1950, tak předpokládám, že od té doby v tomhle tom vy máte určitě velkou výhodu, hlavně asi co se týče té váhy. Je to, co se týče váhy, tak i ty mačky dřív byly nějaké kované mačky, které neměly třeba přední hroty a museli se často sekat i v té stěně stupy, jako cepínem, takže bylo to strašně zdlouhavé, všechno, prostě vývoj šel dopředu úplně všude a horolezectví prostě nezůstalo výjimkou, takže hmotnost, komunikace ve stěně, můžeme používat omezení, ale můžeme použít satelitní telefony, které nám jako zajistí nějaký přehled, nebo můžeme posílat nějaké zprávy.
dále jsou to různé vařiče, lana, tenoučké lana, dobré jištění, které prostě dřív nebylo. Pojďme teďka konkrétně k tomu výstupu, jak probíhá. My jsme se tady ještě před natáčením bavili o tom, že to není, že vy přijedete pod kopec a pokusíte se o vrchol. Ta aklimatizace musí být postupná, tak popiš zhruba, jak to vypadá vlastně předtím, než vy se můžete pokusit dobít ten vrchol. Aklimatizace je nejdůležitější prvek toho výstupu, protože pokud se člověk špatně zaklimatizuje, tak není schopný v té výšce potom lézt, podávat nějaký těžší výkon. Aklimatizace je vlastně zvykání si toho těla na tu nadmorskou výšku, takže my než poprvé dojdeme do 7000, tak v té stěně, kde budeme zahajovat nebo kde budeme lézt tu vlastní naši cestu, tak už předtím bychom tam jednou v té výšce měli být, aby to tělo na to bylo připraveno. Pokud přijdete poprvé z 5000 do 6000, tak to tělo zaznamená velkou ránu, bolí vás hlava, špatně trávíte, špatně se vám dýchá všechno. To tělo v té chvíli, když on se v té výšce objeví, tak se mu začne tvořit větší množství červených krvinek a vy byste tam aspoň jednu noc měli přespat a sestoupit zpátky dolů do 5000 do základního tábora, kde si odpočnete. To tělo samozřejmě stále tvoří ty krvinky a pokud se znovu už objevíte v 6000, tak je to daleko lepší než poprvé. Takže tady tímto způsobem zhruba po 1000 metrech se musíme dostat aspoň do těch 7500 metrů předtím, než začneme vůbec stoupat ten vrcholový útok tou vlastní stěnou. Protože v té stěně se nedá aklimatizovat, protože ta je tak prudká, že sestup je tam tak náročný, tak nebezpečný, že my potřebujeme se aklimatizovat na cestě, která je nejsnažší, nejjednodušší a potřebujeme tu výšku nějakým způsobem dosáhnout. A pokud to jde jednoduchým způsobem na místě, tak to uděláme tak. Pokud by to samozřejmě nešlo, tak by se museli do stěny. Tudíž vy prostě z base campu jdete, já nevím, ze 4000 zhruba do 5, zpátky do 6, zpátky, pak třeba i do 7 a zpátky. Je to tak, tak je zažitý prostě systém, tak se chodí hlavně expedičně, nejvíc úplně, tak to prostě je. Pokud člověk to zvládne nějakým způsobem rychleji, ale ne na úkor špatné aklimatizace. Třeba vynechá ten jeden mezistupeň. Ano, a nám se třeba podařilo v roce 2015, kdy jsme šli do prvního tábora, přespali jsme, druhý den jsme šli do druhého, přespali jsme, třetí den do třetího, asi sestupili jsme a měli jsme dobrou aklimatizaci, ale toto se nepovede pokaždé. Ten člověk musí reagovat na to, jak to tělo je schopné a pokud to tělo není na to připraveno jít následně do té výšky, tak vás tam prostě nepustí. Blížíme se ke konci rozhovoru, tak já se vrátím na ten začátek, kde jsem zmiňoval ty hrozivé statistiky. Já nevím, jestli ty si to třeba zjišťuješ a jestli to vnímáš. Ale dotaz tady od Joseho Sanze, nevím, jestli to čtu správně, který je trošku možná jako na tělo. Častokrát se setkávám s negativními komentáři hodnotící sportovce nebo třeba horolezce, které jsou založeny na argumentu, že přínos horolezce nebo sportovce vůči společnosti je nulový. Já s tímto názorem nesouhlasím, ale jak se na to díváte vy? Jakou má podle vás horolezec roli ve společnosti? Proč se vlastně člověk dobrovolně vydává do míst, kde je vysoké riziko úmrtí? Díky a hodně štěstí. Já to ani tak jako nedělám pro další lidi. Já to dělám proto, protože mi to baví. Začal jsem lézt na malých skálkách, lezu na větších skálkách a je to prostě přirozený vývoj podle mě člověka. Každý se snaží, když je v něčem dobrý, tak se snaží pořád dosáhnout vyšší a vyšší mety. Nemyslím si, že jenom horolezectví je nebezpečné. Podívejte se na rally, kde to je taky náročné, ale lidi tam prostě jezdí, lidi to baví a lidi to chcou dělat. Pokud bychom chtěli dělat všechno bezpečně, tak bychom podle mě i nežili. Já jsem jakoby hasič povoláním, takže denně vyjíždím k zasahům, k dopravní nehodám, takže já to vidím kolem sebe pořád. Takže jsou to náhody, často náhody, které ovlivní toho člověka během vteřiny a během vteřiny může být všechno jinak a třeba naše silnice jsou daleko nebezpečnější podle mě.